Jak žít šťastný a naplněný život? Na tuto otázku budu odpovídat v následujícím videu. Jmenuji se Denisa Říha Palečková a od roku 2002 provádím ženy, muže i páry tím, jak být šťastní ve svém osobním životě, vztazích i intimitě. A ten šťastný život je provázán s naším vnitřním nastavením. Ve výsledku i to, jestli jsme šťastní a spokojení ve svém partnerství, se opírá právě o to, nakolik jsme šťastní a spokojení sami v sobě. Nic a nikdo nám nedokáže trvale nahradit nebo nasytit tu potřebu štěstí zvenku. To, nakolik jsme šťastní a spokojení ve svém životě, souvisí v první řadě s naším osobním vnitřním nastavením, s nastavením naší mysli. Netýká se to zdaleka podmínek, ve kterých žijeme, jako způsobu, kterým uvažujeme, myslíme, cítíme a prožíváme. A právě to, jakým způsobem myslíme a prožíváme, ve výsledku ovlivňuje i ty vnější okolnosti našeho života. Když se tedy ptáme, jak žít naplněný život, můžeme se dívat na to, v jakém prostředí žijeme, s kým, čemu se věnujeme, jaké aktivity děláme, ale v první řadě se potřebujeme podívat na to, jak máme nastavený svůj vnitřní svět. Nastavení našeho vnitřního světa a prožitků do značné míry souvisí s tím, jakým způsobem jsme vyrůstali. Je ovlivněn i přesvědčeními a způsoby myšlení a prožívání, které byly ukotvené v naší rodině. To zahrnuje naše rodiče, ale i prarodiče a celou tu rodovou linii. Pochopitelně jsme ovlivňováni prostředím, ve kterém se pohybujeme, a právě v dětství se utváří velmi silné a hluboké stopy, které mají do značné míry možnost ovlivnit, jak budeme žít, myslet, prožívat i ve své budoucnosti, až budeme dospělí. Mnoho studií dokazuje, že se na našem prožívání podepisuje nejen způsob naší výchovy, ale i způsob, jakým jsme přišli na svět, tedy samotný porod, včetně prenatálního období. Pokud jste měli štěstí, narodili jste se nádherným, úžasným, orgazmickým způsobem do rodiny, která byla plná lásky, respektu a bezpečí. Byli jste podporováni a rozvíjeni v tom, co vás bavilo, a cítili jste bezpodmínečnou lásku. V takovém prostředí jste se mohli rozvíjet tím nejlepším možným způsobem. Ale pochopitelně velká část z nás jsme se nenarodili tím nejideálnějším způsobem a naši rodiče byli mladí lidé, kteří také dělali chyby, kteří měli své starosti a nedokázali nám v každé chvíli dopřát to, co jsme přesně potřebovali. A je přirozené, že do svého života tak získáváme i zkušenosti bolesti a různé typy zranění, které, pokud nejsou zpracované, mohou významným způsobem ovlivňovat náš dospělý život, naše vztahy a další věci v našem životě. Například, pokud jste od svých rodičů necítili ve svém dětství dost lásky, je dost možné, že i svého partnera nebo partnerku budete podezírat, že vás dost nemilují. Pokud jste se v raném dětství cítili osamělé, je velmi pravděpodobné, že stejný pocit budete mít, když vám bude 50 let. Pokud s tím něco vědomě neuděláte. Protože tak, jako se do nás určité zkušenosti vpisují, zrovna tak máme prostor je ovlivňovat a měnit. Přepisovat skrze nové zážitky a zkušenosti.
A co je na tom zajímavé, že tyto zkušenosti nemusí být jenom tím, co se reálně odehraje v našem životě. Co tím mám na mysli? Například, pokud jste se necítili dost milovaní ve svém dětství, přijde někdo, kdo bude tak přítomný a láskyplný, že se vaše srdce naplno otevře a vy získáte novou důvěru ve vztahy a láskyplné kontakty. Ovšem, vy nemusíte čekat, zda někdo takový přijde, ale můžete si vytvořit zkušenost láskyplného vztahu a podpory sami v sobě. Na základě své vlastní představivosti a prožitku. Můžete ze sebe vypláchnout a vypustit veškeré pocity smutku, zranění a bolesti a nahradit je zkušeností, která je plná lásky, přijetí a radosti. Jak můžeme tohle udělat? Těch metod je celá řada. Jedním z nejkratších programů, které v tomto ohledu nabízíme, je takzvaný přepis limbického otisku, což je vedená meditace, kdy my na základě vlastní představivosti a schopnosti prociťovat pro sebe vytváříme zcela jinou zkušenost, než jakou jsme ve svém dosavadním životě prošli. Kdy procházíme období, ještě než jsme se narodili, samotného porodu a prvních 18 let života, tak abychom přepsali a nově vytvořili na základě vlastní volby takové zkušenosti, které jsou pro nás podporující, které jsou plné lásky a výživy. A přestože pracujeme pouze se svou vlastní představivostí a prožitkem na základě vlastní fantazie, tak tato zkušenost, pokud zapojíme i svoje tělo a schopnost hluboce prožívat a prociťovat, může naprosto reálným způsobem ovlivňovat naši současnost a budoucnost. Protože my v průběhu přepisu limbického otisku přenastavujeme něco, co je hluboce v nás. V souvislosti s přepisem limbického otisku už jsem od mnoha absolventů slyšela i celou řadu, dalo by se říct, až malých zázraků, kdy se lidé kolem nich začali chovat jiným způsobem. Z někoho, kdo jim nevěnoval pozornost, se najednou stali láskyplní lidé a změnilo se i jejich každodenní prožívání. Například jedna z žen mluvila o tom, že prociťuje mnohem víc energie ve svém životě, že jí stačí mnohem méně spánku, že se jí vrátila chuť a inspirace tvořit a dělat něco, co jí baví, že má mnohem víc trpělivosti se svými dětmi a že přestala mít chuť na sladké a zhubla. Těch možností, co všechno se díky přepisu limbického otisku stane, je celá řada a pro každého je to individuální. Další ze způsobů, jak velmi efektivním a hlubokým způsobem měnit svoje vnitřní nastavení a prožívání, je práce s tělem. My k tomu velmi rádi využíváme takzvanou celostní smyslnou masáž, což je dotekový rituál, který je prosycený pozorností a láskou a zahrnuje celou bytost se všemi pocity, se všemi prožitky, zahrnuje i lidskou sexualitu a díky zkušenosti celostní smyslné masáže se ženy i muži vrací hluboce k sobě sama, ke své podstatě. Pro mnohé je ten zážitek takový, že mohou i uvolnit a vypustit, odplavit určité prožitky, které je v jejich životě tížily a oni jsou díky tomu přítomnější, plnější a svobodnější. A také celostní smyslná masáž ukazuje lidem, kolik radosti a potěšení mohou prožít ve svém těle a ve svém životě. Díky tomu se přirozeně zvyšuje jejich pozitivní očekávání vůči světu a zvětšují se i jejich cíle, jejich vize,
přání, které mají pro sebe sama a pro své blízké a třeba i pro svět. Spolu s celostní smyslovou masáží se pro mnohé otevírá a rozvíjí jejich vlastní tvořivost a lidé tak objevují obzory, o kterých předtím neměli ani tušení, že by je mohli napadnout. V neposlední řadě nás celostní smyslná masáž napojuje na radost a potěšení, kterou můžeme prožít ve svém těle. A díky tomu je významným způsobem obohacená nejenom naše intimita, ale i každodenní život. A od toho, že se cítíme spokojení a šťastní a celiství sami v sobě, se pak odvíjí i naše další životní plány, cíle a s tím související kroky. Ale to, co jsem popisovala, je krok číslo 1. K tomu, abychom mohli co nejlépe snít, je velmi důležité, abychom se cítili dobře a radostně sami v sobě a ve svém těle. A k tomu vede právě přepis limbického otisku, celostní smyslná masáž nebo i moje semináře pro ženy.